Kluci dorazí a snad to poběží, jak bych si tak zhruba přál. A kdo neviděl předchozí streamy, tak o něco občas přišel. Dokonce tady bude follow i donate, myslím Sanitka. Pak tady budeme mít Bart, aby se měl zobrazovat, a pak naštvaná žena, která bude zobrazovat, myslím, donaty, nebo tak nějak to je. Teďka přesně nevím, jinak na YouTube, na Twitchi a na Mixeru minimálně stream. Pokud kluci dorazí, tak by se měli připojit ke mně na GTA 5 normální online. Parta, nebo tak nějak to tam je. Je to pod skupina online hraní. Díky moc a doufám, že se vám líbí overlay. Stream jsem nějak nestihl, protože jsem tady řešil, aby to aspoň trošku fungovalo. Takže asi takhle. No, já vyjdu ven a uvidíme jen. Takže asi tak. Tady. I'm rapidly losing my sang-froid. No, tak já teda pojedu. Ty mi dej káru, vole. Mel! We've met. Tak, merci, pardon, já si to tady přehodím, ať vidím, jestli... Jo, vítej, Lukas, vítej. Počkej. Doufám, že ho zbyl, hajlíka. No, toho se nezbavím, jestli myslíš tu páteř, tak to už se nezbavím. Jo, díky moc. To již mutace musí být. Aspoň trošku zpestření. Co říkáš na overlay? Trápil jsem se, abych nekopíroval něco, tak mi to trošku zabralo. Dělal jsem to malováním. Není ti moc rozumět, tak mám mluvit, jo, já musím stáhnout hru. Jasně, počkej. Hra měla být nastavená úplně nějak jinak a ono se to nějak celý pošunčilo, takže mám hru na zvukovce, místo v monitoru, a jsem to celý musel přehodit. Já ji uberu, dobrý. Kdyby náhodou bylo méně slyšet, tak řekni. Jo, přesně filtr, to není... Tak. Už je to dobrý, jo? Ne, to nemám poštelovaný. Tak -7 hra. Kluky budu muset pak přidat. Já schválně pak někoho potrolím, že jo? Tak jo, díky, že to zdůřneš. A jdeme na ten haste, snad už mám dostatek prachu, ale asi ne. Jí vole. Tyhle vypadni. A Vovko. Vovko, jo. A to bych mohl taky, že jo? To vezmeme zkrátkovat, to nemusím prčet. Vypadni, ty kokote. Ty kote. Mě všichni posílají, pak mě budou cheatovat. Pošlou na mě bounty. Vyhlásej na mě
Ale za střelho dostaneš prachy. Ne. Dneska měl být Alan Wake před tímhle, ale nějak jsem se k tomu prostě nedohrabal. Pojďte tak daleko do řitě. Do mé řitního otvoru. Najdi mi tu potvoru. To je paráda. Jo, Listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the chase. I heard you were a savvy investor, shall we say? Yes, I like that. A savvy investor. Ovko, tam je nějaký I'm not such a update. savvy investor. I was gonna open up a chain of venues, only that's all gone to shit. Again. Ví, Tony. Ještě musím zvednout mikráč. Upsa. Upsanýho upsa. Jo. Hraju to bez zvuku, takže vůbec totálně nic neslyším. Rád mám připravený, že by kluci, kdyby přišli, tak bych je slyšel. A vůbec mi to nevadí. Tak pojď. Nanesl nějaký sígři, než tam dojedu, jak mě odprásknu. Já nechci být mrtvej. A pak ten filtr, tu mutaci pohladím ještě. Jsem to dal možná moc nahlas, že jo? No, tam není žádný stlumení mikrofonu. Dneska bylo update na Vovko a je úplně stejné jako za starých dob. Na serveru bylo 50 000 lidí a hrál jsem 20 FPS, 80. To je nářez teda. To je fakt nářez. Tak. Já když tak pak půjdu v nejhorším do prčic vydělat. Okay. Chtěl jsem streamovat přes Streamlabs Element, Streamlabs OBS, Nidohaje, ale tam jsem viděl, že by to dropovalo, takže... Lester, běž do prčit, Lester. Jo, kup si, no. Kolik máme peněz? Jo, je tady něco za 200 000, prosím vás. All, kluby, jasně za 2 miliony, proč ne? Nepap, to? Jo, ses nenapojil, aha. Tak si koupím benzínku. Průjezd povolen či zakázán? Co bych si tam dal? Oni tady nemají moje logo, to stojí ještě 100 000, to nechci. Asi jenom natural. Ne, to taky nechci. Prčit, to bylo za 200. Custom bike. Ježiš, jak to odškrtnout. Dobře. Back? Poprčit, to jsem nechtěl. What? Co tady bylo? Maze banka, no tak. Ježkovi v oči. Jo, super. Jsem to chtěl kupovat, noční klub. Mážo, teďka se bude zobrazovat jenom buď totálně v chatu, nebo vlastně to tam teprve přidám, a nebo na hlavní stránce mého kanálu, tam máš odkazy, tak tam od teďka to tam je. Je to tam celou dobu. Takže asi tak. Což by mělo stačit bohatě. Já to do zítra napravím. Ale chci koupit za 200 000. A to stojí 300 000 celkově, do prčic. Zdůř, vítej, ahoj, ahoj. A mladý je zase uřvaný, takže já musím ještě vydělat 100 000, abych mohl zavřít Lestrovi pusu, hubu. Lester, zavři hubu. Takže nějaký hejst.
Pak A své. je tam Boldeo. Hrál si už Fortnite, nehrál jsem Fortnite z Plexy, a pokud budu hrát Fortnite, tak ho uvidíte akorát dejme tomu u toho u Badgana, ale nebudu z toho streamovat. Aspoň prozatím ne. Takže já potřebuji někde vydělat nějaký heist. Ok, já se podívám do toho mobilu, co mi to tady přišlo. No, je to trash, no. Já jsem měl pravdu, já jsem včas odešel z toho. Takže Simon říká, lehni, kolik mi prdel. To radši budu hrát. To radši budu hrát Dauntless, tam to začíná být docela zajímavý. GTAčko a tak dále. No. Je to tvůj názor. Přesně no. Ono těch her je dostatek, takže není problém něco si najít. To je. Kdybych přijal nějaký challenge? Nebo nějaký haste? Když se napojí kluci, bude to docela taky trash. Jo, jasně. Proč ne? Počkej, nemluví na mě někde. A už mám halucinace. Tak je to můj názor, tak nemusíš být toxický. Přesně tak, vážení, neurážejte se, je to zbytečné. Pokud se chcete urážet, tak bacha na nějakou lampu nebo roh, jo, tak ať si neurazíte něco. Třeba pindoula. Tak by řekli některé malé děti, které kidi, říkají kidem, že jsou dospělí, no tak. To už je na omáčku. Tak GameTech. Jinak vyšel nový update, pokud máte RTX starší grafiky NVIDIA, že máte víc FPS, víc je vyladěná hra a dokonce pokud máte FreeSync spíš G-Sync nebo otvorovaný monitor, hele, tak ok, to já mám čekat nebo co, nebo jedu. Aha, nečekám. Tak budete mít ještě více FPS, více vyladěno, nebude se vám tolik lagovat hra a tak dále, a tak dále. No a taky menší zatížení asi tak zhruba. Pěkný smajlík, ruce nahoru. Tam tady to zlobí. Já chci hrát, no co jsem tam jakože... Počkám až to dojede. Z Plexi pozor, tohle nedělej, nebo za to dostaneš zbytečně ban. Streamlabs neje. Jak se to říká? Je sice hodnej, ale... Making. Občas nechápe, no. Takže na Sabi a takové ty věci jsou nový alerty. I na Twitchi, na Mixer myslím taky. Pokud byste chtěli poslat donate přes SpaceFko, je to na vás, můžete přes typing. za toho smajlíka. On ho nezná, víš. Takže za to bys mohl dostat ban. To napsal ten jsem to nedám. Udělal Splix udělal zdvižený ruce a hlavu, že jo, a řekl, že to a Streamlabs ho varoval. Pozor za sprosté symboly, jinak dostaneš ban. Hele, 8, zduš. Jak to dlouho ještě bude trvat, než tam do frndí. A už moc ne, tak je dobrý.
Trošku s tím overlayem bojuju, protože se mají zobrazovat jak falovy, tak suby. Pro mě je to trošku nový, ale řekl bych, že se to docela povedlo. Jinak chat se zobrazovat z YouTube nebude, bude se zobrazovat akorát dejme tomu z Twitche, nebo měl by se zobrazovat nějaký upozornění a takové ty věci. Webka pro 8, ne, ještě ne. To by to muselo mít 250 za dnešek a aspoň těch 10 palců. Pak by webka byla. Takže asi takhle. Nějak 8, přečti si pravidla a pokud tady bude nový příchozí. Jo, tady se chlastá, no. Ale bohužel pixely já nepiju, a vy taky ne. Já bych si dal hroznový, spíš živý. Jo, tam nedokáže dojet, prostě zahní doprava. Tapane. CSGO akorát, je to každou hrou cheater. No tak asi nemáš Prime. Na Prime se dostanete asi na 30, co jsem zaslech, nevím co je na tom pravdy. Tak doufám, že snad jo. Tak co, připojím se tam, aby se mě lekli. To jsou pražský vinice, hnojíme hnojem. Zas to prasečí rypoko. Dívejte se vám vodu, kde máte to víno? Jsem boxoval. A vy? Ty hrozný musí být do zítra hotový. Chybí mi 40 expů na to, abych se měl 20. level, 21. Nevím, jako mě to psal nějaký důvěryhodný známý, který hraje. Musíš mít nějaký rank, no je to právě způsobený rankem, pak dostanete vlastně ten Prime, že jo. Ale to už je dlouho, já to nemám otestovaný, protože já ho mám koupený. Kdyby náhodou, tak budete tak dobří, až dosáhnete lvýho, propadlýho ksichtu. Takže asi tak. No, tak já nejspíš se 8 odemkne. Já jsem to čet, takže já nevím, že jo. On ho taky nějak získal. Hej, hele, masere. Nemusíš si kupovat Prime, když tak poskaž ostatní. Very good. Just follow me, miss. What was that? A ball buster. Jo, a nezapomeňte sdílet si, čáci. Anyway, Mr. Chen. Nikdo ti nedá 10 plus zadarmo, no to ne, no, 8. No, on, teďka co jsem koukal, tak stojí ještě možná trošku víc, no. No, 13,5 by the way. Je dobrý, když na to koukám a já vůbec nic neslyším. Now, when I return, we will continue this conversation as gentlemen. Jo, můžeš hrát, ale až já odehraju něco. Už jsme se o tom bavili. Je hezký koukat na film. My to vyřeší za mě. Jak já mám... No, se to pohybuje, že jo. Pokud je to hodně hraný, tak ta hra stoupá, pokud je to méně hraný, tak je levnější. A nebo když máš nějakou akci a oni to někdy nakoupějí. Jo, jinak vážení, pokud jste si všimli, napravo se zobrazuje, máte šanci přes loot, pokud nemám tam teďka odkaz, tak, ale to nevadí. Přes loot je soutěž minimálně o vrek, což je do Steamu hra, pak tam jsou nějaký sluchátka, klávesnice a tak dál. Nazdar, nazdar, konečně se někdo napojil. Jo. Tak půjdeš vařit? Jak to vidíš dneska?
co a na co to jde. No, já to vidím, že to zase skončí průserem. No. Takže asi tak. Vážení, když by kluci byli méně slyšet, tak prosím vás napište, já je zesílím. Jo, hraje samostatně, tak aby se nepřekřičovali. Jo, ty ho neslyšíš, OK. Počkej, continue. To je hezký. Ale moment, já tě zesílím. Jasný. Tak už to zapínáš? Koukejte, já jsem nic neodehrál a nic asi nedostanu. A hru trošku stáhnu, jasně dám ji na 11, uberuji. Dostane přes klepec, takže jo. Minus 11. 11,6, kluky zesílím, dám zhruba minus 3,7. No a tady... Už mě ten kabel začíná štvát. Fakt jo. Už nevím, kam si ho mám strčit. IQ 200. O čem se tady bavíte? To jakože... Jo, tak chat funguje na Twitchi. Takhle se to bude zobrazovat prostě. Já si vás budu číst. Calculation. Jo, jasně. A jak se směl? Ty vlastně GTAčko nemáš. Hanta nebo něco jiného bys dal potom? Hanta? No, Klidně. OK. Přišli si zahrát Club Update vývojáři. No. Co to je? Střídejte to, prosím vás, nepište tam moc velkým, nebo vás to fakt začne banovat, jako. No. Tak jako napište třeba 2 a pak napište malým, ať nemá průšvih. To je jako tolerovaný. Tak co, dostal jsem nějaký prachy. Potřebuji vydělat 100 000. Ty loadingy. Přečkování mého hlasu je způsobeno loadingem GTA, proto vlastně byste měli dojít si nejdřív na záchod a na jiné věci. Ale Mety, samozřejmě, že můžeš se mnou napojit se do online gaming a pak si jdeš vlastně GTA, normálně klasické online, tam nás najdeš. Takže asi takhle. Tak StarCrafty jsem si zahrál úplně suprově. Jo, už mi tady vzkazovali, že bych si mohl zahrát StarCrafty, ale já to nemám updatenutý. Kdo? No já to nemám updatenutý. Já jsem ti to psal. No. Jsem taky blbej. Ale blbý e-mail mi nechce poslat kód na ověření. A mobilní číslo tam Monkas nemáš? Jako čeho bych si já šlehnul, prosím tě, Osmičko, čeho jsi šlehnul, sejra? Vytáhl z mrazáku, nebo co? Co? To už je tvůj problém, já tady nic nešlehám. Hunt má aktualizaci. Lol. Už zase? Jo. To mě podělej, kozo. Teď. No. Tak dělejte, už se začínáme nudit, vážení. Ale jenom 25%. Aha. Jo, 25 mega, takhle jsem nechtěl. 25% v megabajtu. to jde taky. Jo, tak jsem se překec, ježíš. Jo, teď jo. A když zase někdo žvejká bramburky, tak už má plnou pusu soli, tak už to nejde. Ne, já teď mám cigáru v hubě. Jsem dožral poslední milu a měl jsem to, ji protože já streamuju a pak celý bedny. pak čekám strašně.
Jo, tady vidíš? Okurky, se salámem jsem si dal. 8. Kokeš, maruška, metan, všechno možný. A hasiči. Jo, prý hasíš, 8 píše. Vidíš to? Máš tady moda. Mám tady moderátora, kde? No já ne. A jo, vidíš to. Tak to jo, to je Já dobře. sleduju chat a přitom jdu zatím hrát, než ty něco dokážeš. Jo. V růžový sukínce, 8. v růžový sukínce. Vašich. Sorry, tak jsem to přehlíd. Čtu a koukám ještě na 2 chaty. Nejenom na svůj. Teda na Masarovo. Tak já někoho vítám na Twitchi, doufám, že taky odpoví, napíše. WTF blbý Twitch, no spíš blbý posílání, ověřování, vážení, jo. Což já měl taky, já jsem vyčistil Steam a 2 hodiny jsem tady čekal na kód, pak najednou to prostě jsme odjeli a... To je úplně naprd. Jinak hraju Minion Card. Nebo jak se to jmenuje? No, můj syn dneska hrál Ignite, jo. Minion Master. Aha, už je. Minion Master. Takže jako, jo. Já mám 4 vočka, a pak tam mám 2 bambule a 1 zvoneček. Za 2, za... Já jdu hrát GTA 5 za 17 dní, protože mám koupený, zahraje si někdo. Black ho nemá. No to je pravda, můžeš to mít někde ve spamech, jako. Tady píše správně. No, to je můj syn. Tady zahrát Black Ops, teda Black Squad, ale oni jim nejdou servery, nejde se napojit. Což jako taky je to kombinace CSGO a tak. Ty jsi to určitě hrál, takže tobě to nemusím vysvětlovat. Jsou tam přidaný docela zajímavé prvky, hra je rychlá, 5 proti 5, deathmatch tam je, pak tam je support. Je tam i deathmatch. Supportění a jiné věci. A prej máš pozdravit do streamu. Jo, zdravím ještě jednou. Ale musí, ne? To je jedno. O to nevadí. 2krát to neuškodí. I kdyby 100krát. Už jsem tě několikrát zkontroloval. Ty ne. Prej ty ne. Tak jo. Mě by zajímalo, jak to funguje na Twitchi, když já se tam podívám po streamování, tak tam je 0, že jo? Víš co? O tebe se nikdo nezajímá, ty zalez a zapal si cígo, čekáme na syna. Jseš prostý. Monka se nemůže, Novko nemá. Když se bavíte o mém synovi. A já ho nemám updatenutý. Tak co s tím je? Ale moment, já tady něco vyřeším. Vážení, já to resnu, protože tohle fakt nemá cenu, jako 5 minut už tady trčíme, že jo. Nechce, on leží na posteli, vedle hraje televize a je to prostě neekonomické, ale jako dobrý. Tak jo, jdeme na to. Všechno, co se neuložilo... Vážení, ztratíme.
A kdybychom to nestratili, tak to najdeme ve spodním prádle. Po zítřejší večeři. OK. A dělej, už se vypni. Už se vypni. To by možná stačilo, kdybych já šel do offlineu. Ale to asi neudělám. Tak jo, no. Takže, jdem to pustit znova. On nechce pozdravit. Prej, že už to. Že už pozdravil. No, tak to už jste museli slyšet. On už tady řve 9:30, přijedou policajti, zbalej mě za to, že tady řve musím. Porušuju domovní řád. Hned jsem tady. Jo, Smíčko, jinak Smíšku, gratuluju, já jsem ti to říkal, že jo, že musíš prostě psát a pak už to bude v pohodě. Jo, já ti teďka, Kiri, to neslyším, takže musíte chvilku vydržet, já tady něco musím zařídit. Prej, GTA bylo puštěno, nechce mi to pustit GTAčko, co to je za blbost? Cože? Slyším. Máš po GTAčku. Nemám po GTAčku. To sepnem, to bude dobrý. Ono, než se to ukončí, tak to občas trvá, že jo? Ne, Alt plus F. Zrychlení, když vystupujete nebo chcete brutálně střílet, vážení. Nechte to, aby to bylo 10, tak si... Jinak, pokud chcete donatovat, všechno je na mém channelu, v těch odkazech, přímo na kanále na YouTube. A na Twitchi je to pod streamem. Všechno funguje, musíte si tam vybrat správný tip. Přes co chcete donatenout, dejme tomu. No, stiskněte F a poletíte rychleji. Tak jo, já jsem hned zpět. To bude hardcore. Jsem to věděl. Ty krás. Jo. Ahoj. Jo, zduř. Ej. Žádný TSko, no zapomeňte na nějaký spuchlý TSko, na to zapomeňte okamžitě. To si radši namaluju ICQ na zeď nebo na svý čelo a pak pustím webku. Jo. ICQ, to bylo nejlepší. Ty vole, to bylo sociální klient. Doba. Jo. Stačily mě 3 KB, maximálně 4, abych odeslal všecko. Teďka potřebujete. Mě štve, že už to nefunguje. No. Oni to odkoupili a pak to někdo prostě vyto, že jo. Předělali ten kód a jim to skončilo. Protože přišel Skype, ten byl lepší. No. A šlo to do... Hele, buzinka vyskočila z autíčka, tyjo. Takže, já se jdu přepnout. Já se musím nejdřív přepnout takhle, tak. A co dáme? A já potřebuji vydělat 100 000, abych mohl jít, pak bych to přepnul, pak bych se dejme tomu možná vrátil ještě do onlineu, takže nějaký haste a pak bychom
prčic. Pak bychom dali teda Hanta. Dejme tomu, když zbyde čas, tak bychom dali i chvíli CSGO. Minecraft bohužel ne. To není fér. No, on s tebou nechce mluvit, on mluví, on spíš píše. Ale on to prospěje. Takže, teďka se vám začínají zobrazovat alerty, odkazy na Discord a tak dále. Pokud vás tady je víc, nebo za určitou dobu. Potom samozřejmě bude, my se prohodíme. Já chci udělat nejdřív nějaký challenge haste, nebo tak. Dám sub na Twitchi Herdymu nebo neznámému týpkovi jménem Master. Děkuju. Mě štve, že tam víc tagů nemůže člověk napsat, že jo? Že tam musíte si vybrat určitých, kolik jich tam je, 5, 6 maximum. Kví. Jo, mám novou klávesnici vlastně. Tam ta už dosloužila. Fakt jo. Zapal si Cígo, všechno bude v pohodě, já zapálím koudel někomu zadku, to bude taky ještě v pohodě. Kníra. Jo, zapal si kníra, budeš rychle oholen, všechno bude v pohodě. Zapal dům, zapal vesnici, běžení vesničany. Úplně nejvíce v pohodě. Přivolej policejní hlídku, řekni, že jsi to nebyl ty, že to byli oni. A budeš happy. Bucketu, jo. No, později bude CSGO tady s Kiritem. On má dovču, takže. Já poprvé tu písničku dal na co? Nevím. Na buzi. Na Bčku. Na Bčku. Počkejte, je tam ten... jo... 8. Jak se hrálo. 8 hrál. No, a jak... Aha. Prostě hrajete, vyberete si melodii a máte to na 3 hvězdy nebo i na písmena, že? Na SS. No. Hlavně na SS. S+. Jo, na mém PC. Jo, syn hraje, no. A osu stáhneš během, abych nekecal, 10 minut, ani ne. Kolik to má, Ale 500? máš rychle. No to je taky To má strašně málo. podle vytíženosti. To má jaký, abych nekecal. Plus písničky si tam musíš nastavit. Počkat, jak já tě tady mám? Tak, teďka ho vážení vás... Nikdo neslyší tebe. To je dobrý. Jo. Ty kráso, co to je? Tolik misů jsem neměl za celý život. Co ti nejde vypnout, CSko? Jméno. Jo, všechno v pořádku, vážení, už se to loaduje. No, tak je tak. Ne, jak dlouho u tebe syn do... Vlastně oficiálně celý dny, tak do pátka, do pátka, v sobotu odjíždí domů. Dokud ho nevyhodíš do popelnice. Tam se vyhazují odpadky nebo nějaký zvratky.
Zdržme ty, vítej. Ale abych se ti přiznal, tak máma mi řekla, že Že co? že mi máma řekla, že pocházím z popelnice. No vidíš to. Tak to jsi šťastný kluk. Co víš? Mraku našli na kolotoči a toho třetího našli prý někde u prasátek. A čtvrtý byl rozlítaný okolo. Okay. Ne, jsme jenom 3. Jo. Naštěstí. Takže. Ty král. Jde mi nějaký haste. Co? Jo, zdraví tě můj syn, že jsi prejnej. Aspoň něco jsi dokázal. Jo, taky tě zdravím. Jo, smyčka, to jestli to bylo na tebe, aspoň něco si dokázal. Každý si může dovolit takový... Nemůže dovolit takový přepich v popelnici jako ty. Dobře, tady píšete. Teď když vezmu, co jsem dokázal, což mě dostalo, najít si práci, vydělávat tam plácnu 15 000 a najednou z 15 000 se vyvinulo 30. Nechápu, jak jsem to udělal. To bude asi tím, že seš že si odváděl dobrou práci, no jasně no. No jo, ale rok, co to je, takhle ti nemůžou zvednout prach. No, to je zase takhle. Ono bylo... Ale ono to je tím, že dělám zástupce, víš? No to je taky další věc, ale ty máš dimenzovaný plat a další věc, tenhle rok se navyšoval přece plat, nevzpomínáš? To jo, ale já bych to nepoznal. To je ESO tím, že to byl jsem. Asi. Ježišmarja, zase popelnice. Tak jo. Tak. Abych mohl vydělat ty závodama. Chcete, abych jel závod nějaký vážení aspoň? Ale. Co chcem? Aby si vyhrál. Jo, počkej. Já mám pozvání na Prison, tak jsem zvědavý. Tak to přijmem, ať nedostanu zase nějakého cheatera. Jak se jmenuješ na streamu, cože? Jo, Steamu. Znám jednoho Kirita z CSGO 1.6. Kirito 1.6 má, že jo? Jestli se nepletu, ne? Ne, já tam mám... Počkej, já jim to napíšu, to bude lepší. No, to jim to napiš. Wooden PC boy. Losos 2 nehraje, jo. To já to napsal úplně normálně ani. Píšeš velkýma. A jak se tak jmenuju? A za to nemůžu, ty debile. Nemáš to psát velkýma. Musí to napsat malejma. Velký písmeno a pak malý, jo. Tak toho neznám, zález. Pro moderátory to neplatí. Tak. Dívej, oni to lívli, hovada. Já nevím, jestli mu to jméno taky neblokuje bot. Ne, neblokuje. A když jsem tam napsal svůj Steam Deck, tak... No jo, jenže ty máš, víš co? To je sprostý, já vím. Nemáš sprostý, no. Ono to banuje rasistické věci a tak dále, a tak dále. Takže 200 000 pokač dostanu, což už není. A zbytek inteligence vám vypršelo někam do kanálu, ok. Takže jo. Koukejte. Ready. Ok, wow. Nevím, hlavo. Jsem má pěkný teda, Nick. Jo, jako jsem říkal svýmu synovi, proč se zase přejmenoval na Losos 2. A oni to chtěli po mně. Já říkám, ale kdyby chtěli, ať skočíš na vidle, tak na ně skočíš taky. Takže já s někým musím jet, já nevím, s kým jedu.
Možná, že jdu s tímhle cápem. Cargo. Se svezuje. Jo, to je jako chlupatá opice vylez na strom, to taky jsem někde zažil, nebo chodina božina, vylez popelnice a tak dále. Jo, tady máte třeba na streamu to tak, teďka se to donaty zobrazuje. Jo, je lepší řidič než jsem já. Jazduř zatím. Nezapomeň se podívat na záznam. Jo, čau čau. Já musím zase najít ten virtuální zvukovku, to je ještě lepší, tam to normálně switchuju, rozdělím hru a tak. Ještě pobustit, poladit zvuky. Co, už máš nohu? A nebo mohu? Mohu se nepíše. Počkat, tam se kolik ti dnes zradil lidi v autoškole? Já teprve začal řídit až teďka v noci, takže žádná autoškola. Někdy chtěl zahrát na Steam? Jakou hru? Jo, jasně, hele, teďka tady jakože píše Monkas, že by si s někým zahrál. Něco na Steam. To není problém, třeba nainstaluj si Black Squad, pokud nebudou zlobit servery a založím romku, můžeme udělat velkou party. Tak ty si děláš řidičák, jo? Jo, tady v tom. Oni se z toho už dělají. Je. Ale když to uděláme. Kontejnery. Kde jsou ty další? Nechceš mě pustit ven, hochu? No dobrý. Já mám zbraň. Mohu vzít taky masku. Bubu. Dostanu na hubu. To je teďka zrovna zales. Pic. Je down? Není down. Mně se tam zrovna teďka nechce. Ježíš, pojď! No nevidím, já nechci, abych dostal headu. No. Jo. Jo, on to střílí z auta, ty frajer. Dobrý, tak já jdu za ním. Je lepší, že já když tak počkat, ale můžu až zítra od 6 do 9. Jo. Tady mám někoho za prdelkou. Tady už je mrtvej. Já zase dostanu prachy zadarmo. To nechci. Ten taky neumřel. Nice, to je mrtvola. Tady někoho mám nad sebou, tam se teďka nedostanu. Pojď sem. Od 11 do 2 a potom od 3 do 5 v tu dobu jsem aktivní. Jasně. To seš aktivní na Steamu, ok. Už je u toho konťáku, tyhle, já se tady loadám. Zatím jsem obdržel akorát do vesty, což je dobrý. Kde jsou ty schody? Ne! To je můj, já po něm. Takhle to nefunguje, Master, ty umřeš, nedostaneš prachy. Aby ses nedivil, frájo. Víte, kdy Master umírá? Když má hlad. Tak, vylez. Tady někde ještě na kontáku. Tak, teďka dostanu jebu. Nice, máme loot. Já si svezu prdelku. No vidíš. Dneska ti odhady nejdou, osmičko. Brum. Okej, dovnitř, brum. Okej, ven. Ať neprší jen.
On je dobrý řidič. Dominik Zduř. Nejde kasino a nebudu vysvětlovat do streamu, jak to funguje, protože je to pro Českou republiku zakázané. Je tam oficiálně živý gambling, protože je to pro Českou republiku zakázaný, my máme zákony a proto je to takhle. Kurně. Tam řidiče. Dobře dostal do hlavy. My se asi nepřebíjí, co? Jen aby si nespadl na hlavičku do rybníka. Nechte toho, já padám akorát, víte kam? Další, řidič down. Já padám do potoka se sanitkou, to tady máte taky. Tady zítra. Ujinik, Dominik Krejčí. Hele, jestli si mě chceš přidat, je to na tobě, klidně zahrajem nějaký heist online. Pokud budu mít čas a nebudu streamovat něco jiného. Ty krásu na takovou dálku a double. Dobrý, dneska mě to nějak nejde. Tam se srandu. Jo. Stream Element mě pořád ukazuje, že nemám. Tím tlačítkem je voice chat. Hele, když hraješ 5M, tak je voice chat na N-ku většinou. A tady nevím. Pro. Dojedeme do rybníka. Mám to, ano. Hele, uranový doly, super. Můžu vystoupit. Ještě ne. Vrať se policii, okej. No. Tohle si pamatuju taky. Tady se buduje metro. Na tlačítku ve 5M, jo? Jestli víš, to je reálný život. Nemáš za co, Dominiku Krejčí. Kam měl být Alan Žvejk, jak já říkám, jednička, ale nedostal jsem se k tomu. Tipněte si, napište schválně, jaký videa nebo jaký seznam videí je nejvíc přehrávaný na mém channelu. Samozřejmě si nebude napovídat, že? Dám vám nápovědu GTA anebo Alan Žvejk. Na mě asi mluví. Nemá smůlu, já. Kam jdeš? FM je modovaný server, kde je realistická fyzika a driftování. Ne, tam je reálný život, je reálná práce a tak dále. Jako. Ježišmarja, co děláš? Jedu, ne? Pojď. Mě vyhodí z auta, ty vole. Co si děláš, prdel? Počkej, neujížděj mi. Dobře, on je dobrý řidič a on mě nevěří. No fakt, takhle by to mělo fungovat na těch serverech. Měli byste dělat reálnou práci jakoby. Jsou tam reální zákony, musíte předložit občanku a tak dál. Tady občanku nepředpokládám, že vytahujete, což je pravda. No tak, nedrbej se. Tak je to ještě daleko. Jako je to roleplay, no. Ježiš, já jsem se chtěl podívat, jak je to daleko. No už moc ne. Maser si možná pořídí tímhle hejstem. Možná. Dáš si mě, dáš Social Club, tam dáš friendly, najdeš friendly v sociálu nebo v homeu. A normálně napíšeš velký maser a malin CZ. Já to teďka nemůžu ukázat. Když vydržíš, tak to ukážu. Které jsem si stáhnul GTA 5. A jinak upozorňuji, mnozí z vás nevíte, že není to cross platforma, pokud to nemáte na PC, tak si se mnou nezahrajete prostě. Jo.
málo. No a pokud jste nedropli like, což mě taky pomůže, je to na vás, děkuju předem. Ty můžeš přejít do online. No. To je pravda. Ale pak si neměl bych to říkat, pokud máte neoficiální verzi a někdo vám půjčí klíč, aspoň dřív to tak fungovalo. Já jsem to zkoušel u známýho na počítači. Kde se? Zacouvej tam, tak. Tak, normálně se připojíte na svůj social club, nebo spíš k němu, on vám dá přístup a vy si hrajete online, už máte prostě oficiálku. Ale musí být udělaný ISO z originálky, protože tam je ID, jo, že to je jakoby záložní disk, jo. Není to přímo někde stažené z webu, takže to je velký rozdíl. Tak, Maser si vydělal prachy, nenáročně za 5 nebo 6 hlav. A já mám stříbro. Vidí to. 7000. Teda moc není, jo, my jsme moc nedali hajzlici. Nic proti, no. Čeká se na hráče? Ne, čeká se na Motos. Tak jo. Já ti to teda ukážu. Půjdeš na Social Club. Děláš Find Players, tady napíšeš můj nick a tím to skončím. Já taky čekal, no. Mělo by to být snad vidět na streamu. Já se radši uknu. Jo, je to tam vidět, jo. Okay. Tak, escape, close. Mě by stačilo těch kolik? 100 000, kdyby mě z toho káplo, ale 7. Jo, to jsem mohl honit kačera okolo auta. Takže asi tak. Možná, že to má ještě pokračování. Hráči Anfons Silva. Vidím jako... Vážení dámy, tady někdo napít, prosím vás. Já bych chtěla mít něco v ruce. Ale vážně. Tu mi někam do blba, nevím proč. Je krásný západ slunce, tyhle. Minulý týden jsem ho viděla 42krát. Takže asi tak, no. Nevím, co držíš v ruce, ženská, ale dobrý. Teď sem vstávej. Já chci vstát. Stand up. Už utekli. Tak se aspoň ožere. Zdárně si dáme víno, které je z pražských vinic a sklepů a hájů. Mám přijmout ten hejst, nebo ne? Napište 1, 2, že ne. A tipněte si, kolik si vydělám. V dolarech. Tak. Já to přijmu. Vy stejně nenapíšete, takže jo. 36 prison invite. Já to předám svému synovi. Kyrie to nejde. No Kyrie to nemá, že jo? GTAčko nemá. Nope. Ježíš, to je ten proklatý prison. Prčit, dejte mi prachy. Tak já si koupím armor aspoň. Tak jo.
Marksman. 218 celkem, že za to dostaneme. No. Se jdeš pokadit? Jo, mohli by to přeskočit, že? Já vlezu do svého vlastního apartma. Hey, good work, people. Great job. Krásno, máš moje Nice, tričko, we're still ale in trošku business. Very well předělaný. done. Tak jsem zvědavý. Very, very Tohle by mohlo něco kápnout. non-incriminating. Yes, that's the word I'm looking for. I trolení, to je ten agent H, nebo jak se... Maybe now's not the Ať mi nedají helikoptéru, nebo to špatně vážení dopadne. What's wrong with me? You know, I'm usually such a high achiever, you know, for a criminal. So, before we remove Professor Rashkovsky from his unwelcome stay in prison, we've got to clean up a few other loose ends pertaining to the case. Yes, it's a killing, but no, it's nothing immoral. Když bude tenhle hejst úspěšný, což čekám takovej 5%, že se nic nestane, kdybych si z toho mohl 50 odníst. Takže poslední, to je fakt poslední. Jo, to je sejmout toho Fleshouna. Todo. Jak bonbon nebo papoušek. Padem docela fajn. Já tam dojedu. Počkej. Fight lídr. Čeká se na lídra. Už on to nastaví. Tak. Je to někdo lívnul. Snad ne. Nemám koho pozvat. To zbožňuju. Jo. Wait. Mojito. Co pak, sundali tě? Nebo pořád hraješ ještě tam tu hudebku? Tak pojď, joini to. Nemůže být prokletí, když hraju s Martinem a s ostatníma. S Jirkou, to... Vážení, vy tam spíte? Nax 263. Blake 10 okno. Černá desítka, vlastně Windowsová desítka černá. Černá. Má si kamenný internet jako. Bože, já to snad lívnu. A půjdu zabíjet civily, ať je sranda. Nikdo není online u mě. Nope. Není nikdo online. Okay. Ach jo. Nic jiného nejde než otazník na to. Noční můry. Fury. Pro mě taky trošku takhle stvůra. Tohle akorát je noční můra. To se mi nezdá, je to fakt mě můra. Nechal anglickou klávesu. Možná, že seš něčím takhle odevzdaná.
To nic, vidím to asi na Hanta. Nechám chvíli, nech to být. Nechám, hele, joining. Víš to na Hanta, jo. No, nechám chvíli ještě kluka, ať zahraje. Dělá nějakou paseku. Ale nemá cenu. Takže jako ani náhodou. Tak pojď, odvugni se. Slyšel jsi taky, že bude GTA 6? Jo, to bude blbost už. No. Upřímně tou 5 to mělo skončit. Jo. Teď už tam není, co by tam dali. My přidali kasino. To je tak asi všechno. Kasino bývalo v tom, Los Santos, že jo? Klasicky. No ono se to má vrátit do Vice City, jako by ta 6. Jo. Že Vice City. Což by bylo úplně super. No to městečko bylo takový roztomilý, no. I tamhle. Kávo. Taky budu korigovat kameru. Jo. Co to je za hra? Dávej, pojď. Tam se aspoň někde Takže napojí. dáme Hanta, jo. Dáme Hanta toto, no ne. No a na závěr dáme jen tak pro prču. Co je to hřít? Hlava. Tam dojedeš, tak tě pustím. Jestli až tam dojedeš, tak tě pustím. Dřív budu sedět já? Jak to řídíš? To není špatná hra. Jaká? Ten Black Squad? Nebo co myslíš? Co je? Aha. Vejce byl zajímavý, ty Ignite asi nemáš, že jo, ty auta? Víte. O bože, jeď nahoru, jeď nahoru. Rozloučení, rozpálím potěšení, když je to tady na druhé straně. Doba bude. Pojedu sám a vyhraju. Tak jedem. Že počkám, až se najoinujou. No jo, má level 356. Pojď. Ježíš, musíme počkat, až se najoinují. Play. Jaj, boha. Jo. Join. To se ne to taky kopnu. Join a jedem. $256. No, za tu cenu ji koupíš. Tak jo. Hlavně to vyhraj. Přesně nějakou. Auto. Jo, růžový. Proč ne? Tak jo, růžový. To je si starý jedný.
Ready, ready. Mám se. Když s tím pojedeš, letíš sám. 0 peněz. Ne, ty jsi nevsadil nic. Aha. Zase. Tak jo. Ne, já mám toto autíčko. Tak to nedám. Já mám pomalý auto. Pane boží. Tak pomalý autíčko. Jede. Jde. Jede. Rychlý. Dobrý. Tak to píše. Asi nedáme něco. Tak mi to nejde. Vysnu se. Že mám pomalý. Tak. Oh. Dobře, že jsem si vsadil, protože jsem poslední. Ježiš, už to rozštípal. Jedu, ne? No jedu, víš, jak to je pomalý auto. Ale ty jsi pomalej. Když věčně stojíš na stromě, tak jako... Můžu si tady vyměnit auto. No můžeš, až dojedeš. A vyhraješ. Tak to fakt nedám. Dělej, snaž se. Ty jsi to nedal ani s kolečkem. Na stavbě. Taky ne. Nekvěď do toho. Je dobrý auto. No to určitě, víš, jak je pomalý. Protože tam nemají Trabanta, víš? No, To je svoje jako to. ale to není. Je poslední už. No jsem poslední kvůli tomu, že stupu. Ale to já si dokážu silně představit. Týpek jede za mnou. Co kvičíš? Mluv. Ahoj, Nikdo ti lásky. nerozumí. Já jsem ale... Ahoj, Petě. Čau, lásky. Takže já jsem... Jo. Ne, No tak přikecali. poslední kolo. Moc Tak se stará. snaž. No já... Dělají to? Tak, tu. No tady není. Já. To myslím. Ale nevím, on tam je, jeho brácha teď momentálně asi. Pojď se No. mnou tak. Byl brácha nebo syn? Ani nevím, co to je. Vím, ne. Myslím, že jako jinak by mě pozdravil. To moc fér nebude. Já hraju teďka osy, že? Jako abych si trošku rozehrál. Teďka dohráli jsme teďka. Jsme dohráli Monopoly. Já jsem si zahrál taky StarCrafty. Číka. Tenhle ten vyhrál. Jo. Jak můžu jezdit další závod? Jo, aha.
Už si dojel? Jo. No tak běž. Ne, já si ještě jednou. To nešlo. Ale nešlo. Ne, nešlo. Já to musím všechno stihnout, zase skolabuje styk. No. To neznamená jako. Ještě jednu postu. Hej, to stejně jak rozboříš, takže to je jedno. Ne, zvedu rychlejší auto a vyhledu to. To, vem si koloběž, pojď, jsi první, jo? To je rychlejší než ty. Nebo kolo. Zvládneš. Běžku. Jo. Tak co ti pěšky roč? Počkej. Tak je sranda. Pust to. To nejde. Standardní race, to je škoda. To se by bylo lepší auto. No jasně, no. Víš, který vyhrál? 150. To je na to. Jo. No už máš dobrý auto. O, tak to je. To je nejlepší. Ty confirm. Růžová ponožka vyráží za 5 vteřin. Vážení. Jo, vstaň si. Kolik 100? 2 stovky aspoň. Říká 2 a on tam nechá 100. Ne, to tam není. Přešel. Nevím. Myslíš, že si někdy s námi bude bavit? Aha! No, on tě vůbec neslyší, protože má sluchátka na uších. Asi nevěděl, že jsem... Teď ti to říkal, že to mám přes monitor. Masa, tak dáme CSGO. Jak to chceš, nejdřív CSGO, jde i petko, ok, no tak bychom to mohli prohodit, pak dáme Hanta teda nakonec. Ok. Já tě neslyším, takže tady napiš do chatu. Okay. Myslíš, že si s námi někdy bude bavit Masar osobně? Říkal, že ne. Dobrá. Dělaj! Jedu. No jedu, ne. Nejdeš. Jedu. Není kolotoč a to. Aspoň nejsem poslední. Okay. Co jsi mi napsal? Bude se s námi bavit. Fakt jo, tak to jo. Klidně může jít do onlineu, že jo, tady do té roomky potom. To je sranda zase. Tu je zase ty vole. Jo, proč ne? Aha. To nevadí, tak ať se připraví a koupí si nejdřív večeři. Má plný žaludek na střelbu. To přepnutý takhle. Ne. Jo. Tak to nevidím. A jít nepotřebuješ, vidíš je jenom dopředu. Dozadu nevidím. Ale nepotřebuješ vidět auto, potřebuješ vidět, co máš před sebou. Tohle to dáš líp. Hej ty a tak. A co bys měl mít řidiče? Ještě do toho začni bzučet a je to dokonal. Ne, to nezrychluje. Nezrychluje to. To je jenom změna kamery. Vidíš, teďka jedeš hůř než předtím. Tak bože. Proč ta vokurka jede tak pomalu? Co hraje vůbec? VGTáčko, jaj. No okej, už někdo dojel. Ty poslední. Kdyby si šel, taky by mohlo být. No, já se nemusím bát, já tady. Všichni dojeli. Když jsem prohrál, tak mi to bylo jedno. Hamburg. Ani koukej.
je poslední, víš? Za to nic nebude. Já jsem předtím neměl ani nic. Já jsem byl 15. Tak jdeš. A můžu se Tady zapnout cestku a jdu si stav pro pití. Jsem ti vysvětlil, jak to máš. Ano, můžeš. No tak určitě ne, teďka. Můžu aspoň bez týmu? To už se půjdu koukat na něco. Tak jo. Hlasuje, mě nikdo palec nedá? Ne. Já chci odejít. Remote. Co děláš? Co jsi udělal? Že jsi to nezavřel. Tak já ještě počkám, až se to vážení naloaduje, pak se přepnu na CSGO, vy tam teda uvidíte asi jenom tak nějaký náhled, něco tam hodím. Jo, to je zajímavá. A co to, že paříš? Já momentálně Já chtěl odejít, víš? Realistická pro jednoho hráče s podporou modů. Jsem tu. Jo, vítej. Ahoj. Čau. První osoby, pro traky, boxové RPGčko. Mě spíš zajímavé, jestli se tam dá chodit pěšky. Počkej, nějaký anime? Ne, další něco jako Eurotraky. Jo, takhle. Co? Koukám tady na jednu. Jednak mesa zadarmo nebo za prachy? Za prachy. Vypadá to docela reálně, ty. Mnohem reálnější než ETS 2. Jo. A A pokud bych chtěl hrát Eurotraky, jak je můžu hrát přes mobil? To je zajímavý, jste na různých platformách, jednou je to placený, pak zase ne, že jo? Tak který vydání. Tak já to mám na PCčku a jsem spokojený. Ano. Jezdím zakázky, abych mohl hrát mulťák. Petkem. Ty vole, já kdybych jel, tak se potkáme a víš, jak to dopadne? By se naboural. Bych ho vyblokoval, no. To já, v pohodě. Podívám na gameplay. Jak to vypadá? Z toho jde přidat do seznamu přání. Myslíš, že ti to někdo givne? No to ne. Protože bych si to koupil potom. Jo, já tam mám kolik, tyhle, nějakých 280 věcí a z toho jsem zakoupil si za celou dobu. Já všechno. Krom těch free to play. 50. No a některý fríčka jsem si tam přidal, že jo. No fakt může vylézt to auta. Lol. No to, proč já aspoň nemůžu poslouchat hudbu? Tady tam nic není. Tak jo, já to sepnu. Vy tam teďka vidíte akorát černotu. Tak tohle je hustý. Black screen. A to nejezdíš s tahačem jako s tahačem, ty. Tam můžeš jezdit i s dodávkama. Počkej, jakože budeš rozvážet balíky. Třeba. Tak to tam... jsem tak z toho pochopil. Tam bych se uplatnil, jako. To je jenom single, což mě docela štve. Ale teda. fakt můžeš chodit okolo toho. Že to není jako v ETSku, že do toho nemůžeš vstoupit. Prostě můžeš vylézt ven a chodit kolem okola. To je hustý. Hry. Pošli mi to, jak se to jmenuje? No, On the road. Pustím to tady. Počkej, já to... Prčic. Co tohle, co? Co teda, baba? Dragon Ball má 75% z ceny. Tam je další, jo. Search. To fakt vypadá. Ale můžeš hrát The Search zadarmo přes weekend. Mám na PS.
mám na PS4. To není špatná hra, ale mě tam štvali někde chvilkama. Ono tam hodně často umíráš. No. Hlavně u toho bossa. Hej ty brha, dobře. Já na to koukám právě na YouTubeku. To, že je tam velká mapa? Ona není velká tolik zatím, protože to v Early Accessu stále. Jo, jinak teďka můžete zahrát třeba Elder Scroll Online, je dočasně zadarmo a jinak sleva 10 euro. Co když to dáme co To je dokud jenom- nepřijde Master? Já jsem tady. Tady je Maser. No a jako dokud nebude hrát. Se čekám na vás, ty. Já čekám na vás. Podívej. Ježiš, to je domluva. Ale teď se můžete připojit. Nebo ne? Já Lepší je nevím. pozvat. Jo, pozvi nás. Ježiš, dobře, tak vydrž. Ale to je hustý, to ta grafika, tyjo. Že? Než si na volantu dohrát. No tak. Hmm. A hodně je to realistický, no. Že fakt malinko škubneš volantem do strany a už letí. Já nevím, kde je Petko, takže se Petko přizve. Petko, Že jsem se k tobě připojil. Jo, vy máte stejný obrázky, já. Mhm. Že jsme ve stejném týmu. No. Jo. Sikiri to nepochlubila? Ne, nepochlupila se ani nepochlubila. Takže. Jaj. No. Hej, a nemůže Ohoho. Tak to je hustý. Jak to, že ses nepochlubil Kirito, že hrajeme za FFP teďka? Protože se nechlubím, ne. Já se chlubím jenom, kde je to podstatný. To jako pro tebe není náš tým podstatný? On ho ty nechtěl jsi prozradit, nepochopil. že jo? Jo. Tajná expedice, neznáš? Tajná expedice do lovu země mezi ty a ledový barely. Dobře ti šiblo, ok. Pohodě. Ale to fakt hustý. Tyjo. Hele. Hledej. Jak to dlouho bude trvat, hoši? My mám tam ještě přidat nějaký mapy. Co jsi tam dal? Je tady Mirage. Mirage, Inferno, Train. No, To a Train dost. bych zrušil. Místo Train, toho... dej pryč. Počkej, místo Trainu bychom tam mohli... Vertigo. hodit Vertigo a Cage. Vertigo. Ten Das by tam možná taky nemusel být. Ne, ten tam ať zůstane, to je jedno. Je Vertigo a to druhý bylo co? Catch. Sachy. Jo. Šachy. Achy, prý. Please my. Někdo zrušil vyhledávání, nějaký masert, to je trtlo. Že Jo. vyhodit takovýho hráče. No, ten je k ničemu, pořád to jenom vyrušuje. Nechápu. Já bych mu dal za uši. Krásno, i s tandemem, jo. Lol. Hraješ. Si děláš prdě. Petko tam jde dát i tandem. Co? Máš ještě návěs za sebou. Jako ten přídavný ještě, jo, že... Jo. Hraje někdo tady nebo ne? Hraje. Jenom to bude chvíli hledat. To je doba. To je doba, vážení. Já nic zase slyšet nebudu, protože sluchátka mám stlumený, abych do vás a mě to nevadí. Jo, ono si tam musíš jet pro ty zakázky ještě. Že můžou napsat e-mail? Tak to je hustý. Tak už tam puste něco. Minuty, 3 minuty, 2:50. 50, to si pamatuju, že to... To skoukáš na to předkoju. Vertigo.
Vertigo, to jsem nehrál. Aspoň nevím. No Kirito, jak to vidíš? No, já to vidím, že s Petkem to snad dáme. To jenom snad. Snad jo. A jo, dáme to, vyhrajeme. Budeme se předhánět, kdo bude mít víc killů. Jo, Jako vždycky. Tak to je fajn. Asi koupím automat. Pro mě je to takový větší challenge, protože já fakt poslouchám vás a hru neposlouchám, že jo. Já to mám naopak. Na Bčku jsou. A už jsem viděl jedno sičáka, ty vole. Střílej po mně. Les dolů, kurde. Tady se moc chodí. Pojď nožem ty, knifem. To je zahřívačka. Myslím, že nepiš nesmysl. Já si zahraju, já si určuju, co bude. To je zamer. Dveře pro... Ach jo. Kurde. Tak jedem, jo? Hi team, hi team. Hi team, hi team. Hi team. Zase si musím Petka musím. A tebe taky. What's up, guys? What's up, what's up? Tady hlavu bude. Já to neznám tady postavení. Maybe B, maybe B. I hear something. Jo. Dneska budeme umírat. Ty pičo. Pardon, to prostě co. Dobrý, dneska tam nemám jakože plus 18, jo, ale tak nevadí. Jo. Co? Sorry guys. Ha, mám kill. Já jsem mohl mít kill. Já Tak se se prostě snažte, netrefil. kill. Váj, hrou na sucho, nemám ani pití u sebe. Tak jo. To jsi mohl dojít pro vodu do skohoutku, ne? Nebo je máte hnusnou? No ne, ale já jsem si proto nešel. Jo. B. A jdu si pro vodu. Ale jeden je u Ačka na prostředku. One B very low. No je to znát po tom updateu s tím novým softwarem k NVIDIA. Co abych měl aktualizovat taky. Ale jsou tam nějaký menší vymoženosti. Já vím. No. Myslím 25. Upravit zvuk hry, když dáš Windows a Gčko. Pak je o 25% méně zátěže jakože na procesor, což je taky dobrý. A pokud máš monitor kompatibilní, Nice. tak máš ještě další věci. Funguje to i na starší grafiky. Já bych potřeboval asi tam snad dám zvuk. To bys měl.
To je tady stojí všichni nebo odsází. Že ono už se jde, jo. Dobrý. Kurňa, vyhni. Ale jeden je načatej, když se schází dolů. Ačko jako. Sorry, I'm back. Two spawn. 1A. Sorry, zdržel jsem se. Hlas mám pití už. Ok, tak teď se jenom snažit, jo, Kirito. Dal jsem ti jednu hru náskok, aby se neřeklo. A co tam střílí vedle? Nice try. Teď jdem na to, Kirito. Půjdeš se mnou, Kirito, Pčko. Já jdu zase to, co chodím. Aha. Takže mid, jo. Budu asi taky. Ještě musím zjistit, kdo jste. Jo, to je super. Oprči, co je na čaty. Je tam bomba. Nice. Pěkný. A jsem ti mohl vzít to AK, ježíš. Jsem si to uvědomil pozdě. Už nejsem první, už bych se měl začít. To byl nade mnou masér. No, počkej, s jedním killem, ne. Potupa. Flash. You guys. Left, Rich. A kde pak to... Sorry guys. Bom, hej. Mám 2 killy, Kiri. Petko, ty hraješ, co to máš, zlatou ligu nebo co? Vole. Já říkám Ačko. Je nahoře. Čekni si hlavně. No, vidíš ho. A vpravo, Petko, jo. Viděl jsi ho u té modrý bedny. To jsi měl sundat. Ale on byl i ve spotech, to byl pěkný. Nemám. Please. Mám prachy. Negevem do toho nejde. No info, no win. Easy. Yes. Tři tam je. Máte. No. Sakra. Tam oheň. Pojď, tež. Navrch. Jeden je nahoře. Jsi mohl sednout dřív, no možná. Bomb. Jo, ty 2 killy byly fajn.
Nice try, nice try. Proč tam pochcípali? Ty, já už nevím, co Říkám, nejsem rozehrálý. Že vůbec. jsou mluví a keci. Myslíš? Já taky, když se rozehrali jakoukoliv. Ne, ti to nehraje hudba, pak to je slyšet. No to je úplně jedno, jestli zkrátkuješ. Bí, slyším na Bčku. Byli na Ačku, tak. Jako u Ačka, že jo, na tom. V tom podloubí. Nejsou? No, jsme na to 2. Čadu vrchem, nejdu spodem. Dobře ty. That strafe Lol. Dík no. Lol dead. Jdem na to. Jsem si ubral jeden kill. Jo. Kdo tady má, jo, bacha. Kde má Avo? Já dostal hit. Jo, přinesla kávu. To nebylo. Pěkně masere. 2. WTF? Hej, tak ty za play. Kam ten láska musí být za play. To není možné, že mi dal takhle one tap. Který? Láska. Ten první. Mi fakt přijde, že má hacky. Profil. Slova. To byl brutálně divný 17 kill. hodin. 628 hodin. No, to nemusí být. Uvidíme dál. Lol. Komu se prostě netrefí? This fucking Deagle is so fucking trash. Yeah. Ty vole. To prdele. Dostali ty. Hej, je za play. Láska, hack. Do něj vyšel zásobník do hlavy a jak vůbec to s ním nepohlo. Já říkám, že zaplay. Už jsem se rozehrál, je to dobrý. Infa? Go B. Kde je bomba? On má bombu, že? Jdi na Ačko. Taj bomb.
Good job, Nice, good job. nice. A jo. Ty chceš? Jsem co? Co stihneš, to je tvoje. Tu autodobu tam čmajdne. Má vypojil ten láska. Bí. Nice. Co dělá? What the fuck are you doing? Not good. Co to bylo? Ale didn't have time. Tak tohle to bylo nejhorší. Co mohl udělat? Jako to bylo to nejhorší, co jsem kdy viděl. Chvíli takhle to smoukovat, běhaj tam jako... What? Ale přidá se terka, jo, na hraní. No jo. Co to zde má? Kde vám vadí jeden příživník? No. Dobrý, přidá se terka. Z EVFP. Kde je dole? Good job, good job. Počkej, odepíšu. Nechoďte mi volat. Hej. OK. Nazdar Marku, vítej. Pěkný. Do piče. Nám přidá jenom tak ještě jednou. Terka. Terka. Mhm. Jaký rank? Ona myslím nemá rank ani. Pohodě. Fakt nevím, jaký má rank. Pěkný. A ona je z EVFP, pokud znáš, na Discordu je Izera, myslím. Ne. Neznám. No. Nebo na streamech má přezdívku Imersi, no tak nějak. Neviděl jsem, neznám. No, poznáš. Ona hodně chodí na Snakea a na Šapla. Tak na Snakea nechodím, chodím jenom na shop. Mě Snake hodně baví. Fajn. Fajn, chlap. Jdu s tím bratrem na záchod. OK, no tak když tak si to posuneš.
B. Info, ok. Který to jsou tam dva, jeden je na čate, jo, dole. Počkejte, ale kde jsou? No tam B. na Bčku. Ty pičo, vole. Já řeknu B a nikdo to nejde. A to je ten druhý. A jo, šli Ačko, že jsou všichni. To tam viděl, jo, tě můžou být. Předem nevidíš. Jeden. Tak se ukaž, Petko. Do... Sorry. Do chladiče. The last round did don't save. Or rather second to left. Co říkám, měl jsem alt-tab, neslyšel jsem ho. Nevím. Já anglicky moc nerozumím. Aha. Petko, pušnem to. Jo. Jdem. Vypo. Nalez tam. OK. B. One B. Engageko mě prdí. Napravo by měla být na čate. B clear. Však jsem ho trefil do hlavy. Teď jsem ti říkal, že je za play. A já vím, že je za play. Já jsem ho reportnul. Jo? Aha, já jsem to říkal na začátku hry, ale jako... Nechápu. Já jsem měl i ten zvukový efekt, že jsem ho trefil do hlavy. Možná. A opak taky je report, no. Cheatuje, je aktivní. Umí hrát poctivě. Shit. Low HP. Že bych měl být tvůj kamarád, to Nice. nechápu. Tak to vůbec neznám, Ale dobrý, Marku. už nejsem poslední. Kamarády Jsem máš nad ve Masterem, je svým to okolí. dobrý. Co? Když jsem nad tebou, že je to dobrý. Jo. Musím se rozehrát. Jak se ten pitomec jmenuje, já jsem ho zapomněl. Pitomec, to bude Petko. Ne, ten, jo, láska tady. Report. Všichni tam jsou, kámo. Všichni. Tak. All mid. Master, hraj. Jo, já jsem ho nahlašoval. Je takhle. OK, jednoho máte minus. Ty vole. It's B. Maybe. Nevím, slyšel jsem je tam, tak hádám, že to je Bčka. Potom já Jo. Marku nerozhoduju, jako. Teď se hraje v týmu. Co dělali? 6 killů. No, ještě to tak hrozný není. Teďka k tomu pustím svýho syna. Takže žádný sprostý slova. Budeme se snažit. Je už byla proměna, jo, je proměna. Asi když tak mutnu, kdybych nadával. To je v pohodě. Nemůžem nic koupit. Nejsou prachy. Hrát si. Jdem na to, hoší. Minus. Minus. Možná dveře budou.
Plan B. Behind. Dobrý, jo. Good job. Já zase to tak rychle nesvičuje. Budu si kupovat AKčko teď. Nepřemýšlej. A nebo jo? Kup si, Jo, já jsem si podívej. taky koupil. Ale už jsem před tebou, Kirito. No, vadí. Ale čo, to už ne. Mám málo na midu, máš tam 2. To si děláš prdel, že jsem... Tam je. Vůbec nehrál kill zadarmo. To neznamená, že nemůžeš nikoho trefit. Tak tam bude za play, kámo. Lol. Já jsem musel. Vybavení. Jsem koupil kevlar. Co? OK. To bude hned výhra Když automatická. nekuchají hráče, dostanou ban? Lidi neklikej, no. Hej. Já to mám tak. A ty taky. Mhm. Good job, man. Jde. Jednou sáhneš na Good ten job. tap. Čop. Nice, man. I'm very low HP. Fuck you. Vybavení síle. Ty krasu, tak málo životů jsem měl. Uf. My se fakt ale strašně připíháme. Tam další, jo? Je tam ještě. Plant. Tam po schodech nahoru. Ale byl to headshot. No teď se do něj nasypal, ten je zaplý. Jak to, že jsem ho nezabil? Jak to má být? Pravý.
To bylo hezký play. Že jo. Už jsem první. Shit. To se rozehrál, shit teda. A za ty teráče to tady je. Přijde. Ten s ním krtlát. Na způsob je to proti spoluhráče. Yeah, the last guy's lit for 26. Okay, okay. Jeden down. Zakončeno hlavou. S bombou nejde. Se divím, že si mě nevšiml, ale... Info. Je tam někde. Tady nemůžeš tam ne. Záda, běhá. Ty vole. Bacha záda. Nice. Good job, team. To mi ukradá karčku. Předkopá na bečko hrem, já tam hodím flash. Přes toho kýmko. Házej mu to tam. Viděl jsem ho. Nice. Odkud? O tam tu. Ježiš. Na bečku. Good job. Co ti je vyplo? To jsem se nesnažil. Tak to zkusím flashnout znova. Hodit mu tam granát a molotov. A molotov nevím, jestli trefil. Šikovnej. What? Sorry team. Ale někdo tam je. Pravá. Neběj, když máš. Tak já jsem nevěděl, že tam je. No tak to je asi jasný, když tam někdo kropil, zase nedíváš. Nice.
Hele, co mám? Je to. Teď. Marka jeden. Jeden. Můžu nechat to makáčko? Víš, ne. Někdo byl? Jde na Ačku. Kde? Pozor, tam někde bude za bednou. Možná. Ale... Mhm. Tak ten to prochází. Ty vole. Zase. Tak to bych to neříkal. OK, tak jdem dál. Pojďte Ačko. Dvě vypo. Lol, 3 vypo. Tak No, půjdeš tak kolem si moc. vypo. No. Je to makáčko. Já nemám makáčko. No jedno to není. Díky za flash. Díky za flash. Jsem dostal 3 flashy za sebou. A od tebe. Díky za flash. A ty si říct flash. Flash? No ale všem. Já. Já mám vždycky tady to muset. Potřebuješ po dolů. Mám čas. Čas. Nice, nice. Tak to play. Tak to bylo hezký. Chceš bombu? Už nadává. Ty polo. Nusno poradácká píčus. Lol. No, Slovák. Že tam házíš, že tam vidíš, že jsou ty. Myšlo. Házet předně, ne? Pozor, jo? No to. To je zmrt. Don't throw grenades at me, please. Tak to okno tu. Jo, koukej to. Tady. Ice. Vyjebty. Yeah. Good job. Yeah, thank you. Tam si vybavení. Vybavení. Tak rád. Mám zase bombu.
Dostal 100. Jak? To jsem ho ale zabil. Ty vole. Antespo. Čuré. To nedá. No nedá. Nice try. A jo. A mi taky nedala najít. Protože mám 80. Dopí. To je mrtvé. A nevím co. Tak tam. Jsou na Bčku oba. Jeden bude nalevo. Pozdní je erekce. One drop SO. Bomb. Follow us, dude. My hrajeme nekonečnou hru další. Hello, fuck you. Ne, tam není. Liga. Tak se rozhodni. Kde padl? Kde se? Bacha. Nebyl, kde je? To? Okně. Bacha na jeden. Co to bylo aim? To se proti týpek, který měl 90. Piči, ty dva jsem mohl sundat, kdybych ne... To jsem nechtěl. All B, all A. Jsem dal teda pěkný info, že? Já jsem mu taky dával. Co to je za? I to někde nalevo bylo. Nahoře. Dáš kdy to? Ty vole. Tak ne. Kdybys nepromluvil. Já ještě dostanu kejsku. Čauky.
Tak jo, vážení, moc krát děkuju, kluci taky. Jo. Mhm. No, kdy máš... A já Petko, končím tu- pro dnešek. Jo. Toho Hanta dáme když Čau, tak čau. někdy jindy. Jo, čau. Takže